kriminálníky. Vy tam máme jaké kriminálníky, prosím? Děkuji za ten skvělý dotaz. No. Takže teď politik... Kdo je odsouzen? Tak, kdo je kriminálník? Teď mi neskákej do řeči, jo? Takže... Já, my si tykáme, od kdy si tykáme? Teď mi neskákejte do řeči, jsem řekl. My si netykáme. Uklidněte se, paní Pekarová. No, vy jste, já na vás nechci útočit.